rozcvička před zápasem. Za chvíli to vypukne dohrávka podzimního mistráku. Jasný. Forma, myslíme si, že je slušná. Nácvik střelby před utkáním. A další Tomáš, vím ho tam. Dobře, Vašek. Pojďme, Vaši, do toho. Šups. Za chvilku to začíná. Tak prohráváme 2-1, poslední vteřiny a penálka v náš prospěch, tak jsme teda zvědaví. Tak Peťo, pojď. Jo, a 2-2. A budou penalty. Tak to je. Takže 2-2 v poslední vteřině a to doslova do písmene. Schyluje se nám k penaltovému rozstřelu. Takže pětka už je asi určená. A vypadá to, že začínáme kopat. On za první. Takže jeden, první penalta. Je tam, on zaproměnil. První proti nám. Vašek jde na ňu. Skoro. 1-1. A už se nám chystá jara. Druhá. Naša penalta. Je tam. 2-1 vedem. Jde na to po druhé. Výborně, vedeme 2-1. Druhá se je dokončená. A jde Peťa. Autor vyrovnávací branky z penalty v 95. minutě. A teď druhá penalka v rozstřelu. Pojď, Peťo. Po druhé úplně stejně. Je tam. Tak Vašek po třetí v akci. Ne, škoda, to je škody. Nevadí. Ale pořád vedem. 3-2. Rostě otevírá čtvrtou sérii. Uf, tak Rostě. Neuspěl. Čtvrtá série. Znovu smůla, Vašek si na to šáhnul, ale nevyrazil. Takže 3-3. Čtvrtá. Karel otvírá pátou sérii. Je tam, takže máme nabito. Poslední kop základních 5 kopů, 5 sérií, Vašek to může ukončit. Nepodařilo se. 4-4.
A teď už to je jedna po jedné. Dominik, šestá série, otevírá. Fuj, tak jsme měli štěstí. Šestá série nám končí. Vašek to může rozhodnout. Vašku, pojď! Ne. 5-5 po šesti sériích. A do sedmé série jde Paťa. Pojď, Paťo. Dej ho, dej ho. Bohužel. Takže poprvé taháme za kratší konec v penaltových rozstřelech. Vašek musí chytit. Sedmá série, Vašek musí chytit. Ne, nepodařilo se. Takže v penaltovém rozstřelu jsme neuspěli a máme s utkání bod. Nevadí, nakonec při tom průběhu buďme rádi za ten bod.